Fráše, kdybyste se ptali, je to druhá pád, takže jdeme na to. Tady je kuchyň a nahoře, teda počkej, nahoře ještě. Mě to zajímá nahoře. Tady je záchod, kdybyste posunuli na záchod. Pojďte sem, tady je záchod. Já počkej už. Tak běž. Ty vole. Hotová? Ano. Tak pojď. To je... Zvedá nahoře, tak pojď. Kam jste šli? Tak něco vám nebude zajímat. Tam se dávají tam. Šla jste nahoře. Tady je pokoj číslo 1. Chcete, aby to byl váš? Já nevím. Co je to tady? Tady je koupelna. Číslo 2? Ne, to není pokoj. Tady je pokoj číslo 2. A tady je pokoj číslo 3, to je můj pokoj. Myslím, že tady. Tak jo. Ale to je můj, sorry. Myslím, že ale tady. Tady ten se ti líbí. Tak jo, dobrý, no. Řekni. Co jsi chtěl říct? Že košku jako posla máte? To vám hledám, počkejte, já to prohledám. Tady... Že má, tak já jdu chrápat. Tady máte posilku pro kočky. Tak jo, dobrý? Jo. Tak jo, ahoj, uvidíme se ráno. Já zasnu. Dobrou noc. Ježiš, mi se to strašně seká. Tak jo. Ježiši. Se seká. Tak jo. Tak. Za 1 minutu později. Otevřete světlo! Otevřete světlo! No dobrý. Tak. Buďte se. Já jdu dělat papančičko. Co to je za zvuk? Já jdu se podívat, ježiše. Co to děláte, pan? Vy jste udělali večeři. Ano. Děkuji. Ježiš. Za 3 minuty později. Hele, nechceš si nakoupit nové věci a nový účes? Máš to fakt hnusný. Děkuji. A ještě ti koupím auto, co? Ano. Tak pojď. A koupíte mi voda? Jestli jo, jestli chcete. Nepojďte. Počkej, já jdu si tam nakreslit můj aparát. Co hledáte? Já umývám ledový. Tak, počkej. Ty vole. Tak pojďte. Jdeš? Já jdu, jsem tady. Otevři. Ježiš. No díky. Tak jdeme. Ano, surmajový. Takže první, jak se jmenuješ? Kurami. První Kurami, budeme udělat tvůj nový účes, jasně? Ano. Tak jo. Wow, tak to krásně, aby tam šla pracovat. Jo. Wow, můžu si zkoušet. Jo, ještě jsem zapomněl říct, najdu ti novou práci. Takže, kam mám jít asi první? Počkej, to není salon, to je cukrovka. Máš hlad? Já bych tam chtěla pracovat. Tak jo, tak to bude asi tvoje nová práce. Ale pak. Takže pojďme. Jdeš? Ano, Kde jsi? Tady to je. Jo, tady. Tak sedí si asi. Plný vlasy. Jo. Kde je ten? Halo? No? Pane! Promiňte. Nejsem pán, ale paní. Tak jo. Tak co chceš za nový účet?
Ne, jsem paní. Chcete? Tak co, jaký chcete účet? A jak bude ta hoblovačka? Ne, ticho buď. Můžeš mi říkat paní. Který chceš účet? Takový ty vlasy klusiany. Tak jo, bude to za chvilku. Takový? Fuj, ne, vypadám jako má melodie. Tak jo, ne. Tajty? Ano, slušej mi. Dobře, tak jo. Takže to bude stát za 3 miliony dolarů. Taty, děkuji, lesklenou, pojď, kurami. Tak jsme tady. Nespívej furt. Takže tady jsou holčičí, tady jsou klučičí a tady jsou normální, takže Wow. vyber si holčičí, protože Já jsi si šolka. tady ty. Tak jo, dělej, čekám. Vybral jsi si nějaký? Ano. Tak jo, koukám na tebe, co si vybíráš. Zatím nic. Jo. Zatím nic. To jsou hezký. Co na to říkáš? Jo, je to nádhera. Wow. A sukni jakou? Jo. A jakou budeš mít kuromí? Černou a růžovou. Jseš hezká. A kabelku nějakou, máte mi to dali kabelku? Ne, omlouváme se. Mám další na. Tady jsem našla jen 2 kabelky kuromí. Fakt jo, tak jo, nemusím ti dávat. Ježi, mám. Našla jsi? Ano. Jak to jdeme? Na skle. Nedávám peníze, protože tady nikdo není. Tak jo, teď jdeme, kam chceš jít? To se říká, že mi vybere. Jo, auto, tak jo, jdeme. Tady. Jdeš? Ano. Kuromí, proč jsme na letadle? Aby jsme ukradli auta. Ne, mám hodně peníze. Na to. Tak jo, tady chceš, no, ukrást. Wow. Takže tady ten. Ne, já se ještě vyberu. On je fakt krásný. Dělej, jinak přijdou tady nikdo, který jsou. Tady to auto. A řeknu, hej, vy mi berete auto a budeme do vasy. Dělej rychle. Dej to. Tak jo, Uj. jedeme. A teď jdeme hledat barák. No. Ten. Tady ten. Zaplatila jsi si ho, nebo já ti to mám zaplatit teď.